všichni za to poděkuju. Taková malinká za to pomáhala. Paní ředitelka byla se taky chci poděkovat velice, ale ona je taky docela daleko. Taky bych se velice rád poděkoval za to, že jsi mě to umožnila. Minulosti. Ona, paní Vypecká, vynechala jednu velice důležitou věc. Já jsem totiž tady v Šumperku vyrostl. Od 6 let až do 22 jsem byl jenom Šumpera. Čili proto mě tolik lidí zná, že Šumperka. A potom až ta celá doba, co tady jsem prožil, když byla okupace, to ponecháme minulosti, jednoduše byla, to víte všichni, to byla doba velice špatná a pro mě taky. No a potom jsem musel odejít, ale já jsem neemigroval, protože jsem argentinský občan, tak jsem svobodně odešel. Tak, byl jsem tak nějak trochu dolice. A potom jsem začal prakticky v tom Německu. Jelikož jsem neměl prachy, tak jsem našel tu propisku a tou propiskou jsem prakticky začal tvořit. Předtím už jsem dělal hodně věcí i v Česku, ale abych tady ukázal takový řez té mé tvorby, tak jsem musel vybírat určitý epochy. A všechny moje obrazy jsou tak polarizovaný, že ukazují určitou vždycky nějakou dobu mého žití a proto jsou to takové série. A ty série vždycky jako muzikant skládá muziku a spisovatel píše knížku, tak já kreslím obrazy a ty mají, nebo dělám obrazy a ty popisují určitou dobu, co jsem prožil. A co jsem zpracoval, a co se mě líbilo, nebo co se mě chtělo líbit. A proto jsou i určitý doby, kdy je začátek, to je doba, kdy jsem ještě hledal určitý styl. A důležité je říct, že já jsem se nikdy neřídil podle nějakého, co by mě byl pro mě vzorem, to ne, to, na to jsem kašlal, já jsem si šel svojí cestou a pořád svojí cestou. A ty věci, co jsou propiskou, to zpracovávají taky určitou dobu, kdy jsem prožil v Česku. A potom taky tu dobu, co jsem prožil v Německu, ze začátku tu hroznou dobu zklamání, protože jsem odešel do Německa a řekl jsem si, ne, to bude dobrý, tady jsem v kapitalismu a ne. Tady jsou všichni bohatí a tak, anebo rychlo bohatí, ne. Já jsem zjistil, že to takový není a to bylo to hrozný zklamání. No ale člověk prostě to musel říct tak, jak to bylo. No a potom jsou tady věci z Francie, a jak už paní Lipecká řekla, a já se zabývám nejenom kuličkou, tuškou, ale i sitotiskem a ten sitotisk, co tady je vidět, to je moje technika, ta prostě nebazíruje na žádným originálním citotisku, to bazíruje na tím, jak jsem si vytvořil fotografii, osvětlení a tisk toho. Jsou všechno unikátní, neexistuje třeba 10 těch stejných, vždycky jenom jeden. Vyšadlovní to jsou taky, to jsem hrával s kluchama z Ameriky, všichni jsou vybrali to vojáci, kterými jsem hrál, Twilight se jmenovala ta skupina. A tady tyto poslední věci, to jsou věci, kde jsem chtěl říct, jak je ta společnost prakticky velice povrchní, tady tyto 5 obrazů. No a to jsem řekl tím, že ta indická paní, ta poušední paní, ta
Italka, nebo ta modelka, nebo ten americký boj, ne? Barevnost proto, aby jsem zdůraznil tu povrchnost té společnosti. No a potom jsem měl 2 roky pauzu, nic nedělal a asi před 2 měsícama jsem dostal můzu a vzal jsem zase kuličkovou tušku, 3 vedle sebe a to šlo prostě úplně fantasticky. A to jsou ty poslední 8 obrazů tam. No a to je tak asi, co bych řekl, v mé tvorbě. A chci se vám velice, velice poděkovat za to, že jste všichni přišli. Prostě to mě dojímá skoro k slzám. Ještě nejsem vidět, ale možná přijdou. A tím prakticky bych řekl, otvírám tu výstavu. Let the sky go.